můžete od jara do podzimu spatřit. Takže tím jsme vyčerpali. Náš automobil je zničitelný gaz 452. V tomto případě provedení. A má i oči. Vyráběli se a vyhledy jsou. To znamená 2,5 litrový benzínový vytrvávání. 4 litrový vytrvávání v zavřené redukce. V roce 57 centrální ohušťování pneumatik. Pro vás dostanou druhé na vojně. Je to systém. Je vypustit vzduch z pneumatik. Tak musíte snížit až na já potřebuji. Úplně to stejný mám. Nemáš. Mám. A tady nemáš tam dvě? Na jenom jedna. Yeah.
automobilu. Thank you.